Zdvojnásobte šanci na výhru díky jedinečné nabídce. Dvojitá šance vám umožní vsadit na výsledek poločasu nebo zápasu. Pokud váš tip vyjde v první půli, vyhráváte. A když ne, máte další šanci na výhru, o které rozhodne až konečný výsledek. Najdete pouze u Fortuny. 12 hodin 10 minut ve vysílání Rádia Fortuna. V tuhle chvíli čas na náš dnešní druhý zajímavý rozhovor. Naším respondentem na druhém konci aparátu je Michal Georgiev. Horká linka Rádia Fortuna. Michal Georgiev, šéf-trenér armádního sportovního střediska Dukla Liberec, tedy sportovního střediska, které má v podstatě hlavní zodpovědnost za úspěch české olympijské výpravy na olympiádě v Soči. 22 z 88 sportovců je členy armádního střediska Dukla Praha. Když odečtete nějakých 25 hokejistů, tak se dostanete k daleko vyššímu číslu, než je těch 25%. Michale, dobré odpoledne, už jste nervózní před olympiádou? Já vás zdravím taky všechny, no samozřejmě, vy jste to řekl, že máme zodpovědnost, takže už z té odpovědnosti se mě trošku sklepaly kolena. No, na druhou stranu vojáci si vždycky dokázali s odpovědností poradit, ne? Určitě. Já si myslím, že jsou i ty naši závodníci, jsou bojovníci, takže ono to za chvíli, jakmile to začne, tak to trošku opadne, takže myslím si, že dobrý. Kdyby třeba náhodou jsme se měli teď pobavit o tom, ten průběh letošní sezóny, dal vám větší optimismus před těmi zimními olympijskými hrami? Tak určitě mě letošní sezona určitě dala větší optimismus a to za prvý už těma výsledkama, který jednotliví závodníci, když to řeknu od snowboardu přes Míru Dvořáka, Lukáše Bauera ten začátek, tak mě samozřejmě naladil velice dobře. A druhý ten bod, proč mě to háže do takový optimistický nálady, tak je to, že asi po 3 sezonách, který jsme měli smolný který jsme celkově jako lyžování družstvo celý jsme promarodili a se zraněníma, tak já už jsem z toho skoro ani nemohl spát, takže letošní sezona v tomhletom ohledu je úplně perfektní a teď jsem tady u takového dřeva, tak to rychle zaťukávám, aby se ještě do začátku her nic nestalo, protože to je základ toho všeho úspěchu. Jo. Michale, v úvodu toho našeho povídání se budeme věnovat, nechci říct těm starým zkušeným bardům, ale těm závodníkům, kteří už na olympiádě se představili. Lukáš Bauer a Nikola Sudová. Lukáš Bauer v té letošní sezóně dokázal už vyhrát závod světového poháru. Na druhou stranu teď skončil na 15. místě. Máte přehled o tom, jakým způsobem se Lukáš připravoval a jak je připravený? Tak Lukáš se připravoval, tak jak je v jeho zvykem, se připravoval vždycky svědomitě. Jo. To je jako základ toho a tvrdě se připravoval. Samozřejmě, že si chtěl otestovat ten poslední závod, jenže tak jak dneska jsem ho ještě byl vyprovázet na letišti, tak jsme spolu to rozebírali lehce, takže myslí si, že šáhl úplně ne do těch správných lyží, protože se jelo na ten takzvaný mikrokontakt, čili takový ty nulový sněhy, trošku si to víc uhladilo, vzal si trošku tvrdší lyže, než asi bylo záhodno a proto ten výsledek asi, který sice ta ztráta vypadá minuta 18, minuta 20 vypadá dost jako s odstupem, ale nedělal bych z toho žádnou tu. Lukáš to vzal v pohodě a myslím si, že je připravený velice dobře. Mimochodem obecně ten poslední závodní víkend těch zimních sportů lyžování byl hodně poznamenaný počasím. I alpští lyžaři to měli hodně dramatický. Když jsem viděl ty závody, tak to bylo prakticky neregulérní. V jakých podmínkách se to jelo. Ale Nikola Sudová. Nikola jednu dobu byla samozřejmě velkou nadějí, možná i na zlatou olympijskou medaili. Přišlo zranění, ten nešťastný křížový vaz. Nikola se připravila na další olympiádu. Je stále pro vás nadějí třeba na zlato?
Tak určitě Nikola je nadějný, nechci říkat, já jsem trošku vždycky v těch hodnocích nebo v těch prognózách trošku jako v realitě, ale to je asi tou mou profesí, nicméně je medailová šance, jo? Je opravdu je připravená na medaily. Záleží na štěstí, jak se to všechno sejde. Samozřejmě, že bojuje s zařazením toho svýho skoku, jestli tu obtížnost tam dá úplně tu maximální obtížnost, ale ono si zase jí to zatěžuje trošku psychicky, to, co jsem s tím mluvil ještě před odletem. Čili si myslím, že spíš se bude klanět k tomu jednoduššímu, osvědčenému a tam si myslím, že je velká šance, jo? Protože kvalifikaci umí výborně zajet, kvalifikaci, ale potom samozřejmě s tou obtížností, ona s tím trošku se to pere v hlavě a potom v tom daným jednotlivým výkonu, takže tam si myslím, že se s tím ale s trenérem Herotem, že se s tím vypořádají a že spíš půjdou k té jednoduchosti a tady tudy vede cesta i k tomu, řeknu, i medailovému úspěchu. Má na to, určitě na to má. Jaké si myslíte, že by měly být v Soči sněhové podmínky? Tak sněhové podmínky, to, co máme ty poslední zprávy, tak je to jak na houpačce, jo. Takže uvidíme, tam je těžko předpovídat nějakou stabilní to je bohužel tak nevyspytatelný, ale já si myslím, že zrovna na ty moguly by to nemělo hrát takový vliv, tak jako na ty běžecké disciplíny a severskou kombinaci a ty další běžecké závody. S velkou pravděpodobností se stane, že vlajkovou lodí výpravy jednak České republiky, jednak Dukly budou snowboardistky, mladé dívky Šárka Pančochová, Eva Samková a Ester Ledecká. Kdy ty přišli k vám do Dukly a jakým způsobem speciálně na těchto třech holkách pracujete? Tak my samozřejmě pomáháme ze všech možných stran, to znamená spolupracujeme s trenérama, který ty závodníci vedou. Když začnu od Ester Ledecký, Ester Ledecká je u nás 4. rokem, jako, už jsme ji vzali jako mládežníci, ale tam je to historicky daný, protože její děda je bývalý vynikající reprezentant hokeje Jan Klapáč, ano. Takže taková ta návaznost na Duklu a další spolupráci výborná, jo. Spolupracujeme s trenérem, oprášili to, co trénovali předtím, dělají těžkou fyzickou kondici, máme podmínky, takže jezdí se ty děvčata i připravovat do Liberce, hlavně v těch letních měsících, protože podívejte, jaká je zima, takže i v těch zimních měsících jsou převážně zahraničí, jo, takže to tady moc v té zimě nemůžeme pomoct, ale v tom létě se podílíme na té kondiční přípravě velkým způsobem. Šárka Pančochová, to je takový specifikum, protože ta víceméně zapadla do party, která se připravuje půl roku v Americe. Jo. Aha. Takže ta je v Americe a tam je ta pomoc ze strany spíš jako trenérský a takovou finanční pomoc, jo, takže to. No a Eva Samková, to je rodilá jako vrchlapačka, která je u nás 5. nebo 6. rokem, spolupracujeme velice dobře s Markem Jelínkem, s Jakubem Flejšarem, těma trenérama, taky se jezdí připravovat. V Liberci je to střídavě Liberec, Praha, čili využíváme tohodle zázemí, no ale v zimě jsou převážná většina jsou zase na ledovcích, takže takovýto hvězdicový výjíždění na tu přípravu je z tohoto pohledu. No. Ještě se zeptám právě na adresu těchto snowboardaček. Veřejnost má snowboarding pořád jako takový hodně free sport. Jak to jde dohromady s disciplínou v Dukle? S disciplínou v Dukle, my už si nevybíráme, jo. Samozřejmě, že se musíme přizpůsobovat i těm, jak se říká, těm novým trendům, takže v tom žádný problém není, a naopak, jako jo, ty disciplíny, které opravdu se rozvíjí a není to jenom o těch třech závodnících, jsou za nima i Michal Novotný, David Bakeš, Emil Novák, jo, čili všechny tyhle ty závodníky my podporujeme a v podstatě už je máme takovou i jako skupinu, tak jako máme běžce na lyžích, tak máme i skupinu těch snowboardistů, čili nevidíme v tom žádný problém, jsme s nima úzce v kontaktu a oni si teda toho velice váží, že i mohli být začleněni do toho rezortního sportovního centra, čili spolupracuje se s nima velice dobře. Michale, v médiích proběhlo, že máte na papírku vždy vydaný vojenským rozkazem, co
který závodník, říkám to s nadsázkou, co který závodník musí v Soči předvést a dokázat. V klidu pojďme se do toho seznamu trochu podívat, protože závodníci už jsou pryč, ty to neslyší. Takže kolik tam máte medailí a u koho teda? No tak, ono to není žádným rozkazem, je to v těch ročních, abych to trošku posluchačům vysvětlil, v ročních plánech, který samozřejmě já vím, to je jasný, ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy musíme ale to není nic dneska to není nic tajného, všechno to je s nadsázkou všem známý. My s tím ale cílema pracujeme. Já se snažím, aby jsme to do těch trenérů i závodníků dostali, protože každý před sebou musí mít určitou vizi a chtít se nějakým způsobem dopracovat. Je to jako v normálním životě, podnikáte všechno, takže to je všechno totožný. Nicméně ty umístění, který jste se mě ptal, já jsem napočítal, když jsem si dělal takovou nějakou prognózu, tak chtěli bychom 11 umístění do 8. místa. Jo. To je takový odrazový můstek a samozřejmě, co bude víc, jakýkoliv umístění lepší, to bude opravdu takový ten bombónek, protože samozřejmě to znáte, konkurence je vynikající, všichni se na to soustředí. A Michale, to říkají všichni. Nechtěl bych dělat prognózy další. Jasně, no. Takže my tady sázíme na medaile, takže Pančochová, ano, ne? Ano. Samková? Ano. A už to necháme být, protože bychom vás asi dotlačili někam, kde být opravdu nechcete. V každém případě, Michale. Ledecká, ano. Ano. No, tak vidíte, tak já už se dál nebudu ptát, protože bychom se dostali bychom se k tomu, že česká výprava bude nejúspěšnější na olympiádě. Ne, tak já to beru opravdu, dneska se snažím s těma lidma pracovat jako v tom pozitivním, jo, na všechny strany. Ráno jsem mluvil s Evou Samkovou, byli jsme taky společně, to jsou lidi, kteří jsou opravdu pozitivní a máme z toho máme radost. Já se to snažím s těma lidma takhle vystupovat a z toho se snažíme udělat výsledky, protože ty lidi to především musí bavit a musí mít ohromný zájem o tu věc. A to si myslím, že tady u těch, který jsem jmenoval všechny, tak ten zájem mají velký a dělají to s chutí a s radostí a to si myslím, že je velká deviza tohohle teď. Naprosto souhlasím, Michale, děkuji za váš čas a přeji vašim svěřencům hodně zdaru na olympiádě v Soči a vám přeji, ať se při sledování olympiády dobře bavíte jako šéf, trenér armádního střediska sportu Dukly Praha. Já vám děkuju moc krát a já doufám, že posluchače, který jsme teďka aspoň trošku seznámili, že jim ty výsledky nějaký přineseme a že jim z toho uděláme radost a že budeme hrdí na to, že můžeme takhle maličkou zemi ve střední Evropě reprezentovat. Hostem vysílání Rádia Fortuna byl šéf-trenér armádního střediska Dukla Praha Michal Georgiev. Posloucháte Rádio Fortuna. Jediné rádio zaměřené na informace ze světa kurzového sázení. Denně vám přinášíme sportovní prognózy, rozhovory, aktuální kurzy a tipy na vysoké výhry. Naladit si nás můžete na stránkách www.ifortuna.cz nebo v pobočkách Fortuny.